Čau, já vás vítám u další videa. Právě jsem se vrátil před chvilkou ze Slovenska z Gaming Day, který byl naprosto super, takže všem, co jste tam byli, chci poděkovat, že jste tam byli. A fakt jsem si to užil, strašně moc podpisů jsem rozdal, zahráli jsme si Forzu, NHL-ko a zatancoval jsem si, kde jsem se úplně nejvíc trapnil, ale úplně nejvíc. Takže k tomu se vracet nebudu. No nic, ale mám tady pro vás unboxing jedné věci, kterou právě vidíte za mnou, a je to Fallout Anthology edice. Je to speciální edice Fallout vlastně jedničky, dvojky, Fallout Tactics, Fallout trojky a New Vegas. Jsou tam všechny ty tři díly v tomhle a je tam místo ještě na daní Fallout 4, prostě CDčka tam můžu zasunout do té bomby. Takže já se na to asi půjdu podívat, vypadá to asi takhle nějak krásná prostě bomba. Zadu vidíte, jak prakticky nějak vypadá, tak doufám, že to vidíte a dobrý, takže já se na to jdu podívat. Sehnal jsem to v Pro Gaming Shopu, protože já už jsem na to koukal dřív a řekl jsem si, ty vole, neměl jsem v tu dobu peníze a už jsem si říkal, že to prostě neseženu. A najednou vejdu do krámu a prostě vidím to tam. Takže jsem prostě nemohl odolat. Nemohl. S pozadím hezkým si můžu pověsit třeba na zeď. Zeruje, co tam je. A jenom tenhle krýteček a jenom tu celou bombu. Protože víc nás nezajímá a víc to není. Tak, tady máme bombu, která prý dělá nějak zvuk. Tady zezadu je místo na baterku. Tak, teď jsem to odendal. Pičo, dobře, tak to je hustý. Plast klasický, ale je to hustý. Tyve, už tam mám basy ochlupy, to si děláš prdel. Jenom to rozbalím. Prostě zmačknu a... Tak, podíváme se, jak to... Ale hovno, jak to vypadá vevnitř. Je to takhle v pěkné krabici všechno. Nice, tak to jsem nečekal. Takže hry jsou zabalený takhle. WTF? Počkej, vytáhnu celý. Tak, takhle malinká jenom věc, je tam logo Fallout a daný stranou a teď se chci podívat na ty hry, protože jsou zabalený jenom v takovéhle malinké krabičce, což jsem fakt nečekal. A koukneme se, jak vypadá jednotlivá každá hra. Je tady místo pro disk na Fallout 4. Fallout Anthology. Kámo, Doom. Dishonored, reklamy. Fallout Anthology klíč, ten když tak vycenzuruje, jestli jste ho viděli. Nice, Doom je tady nějaký papírek. Papírek Dooma prostě. A pěkný, 2016. A z druhé strany Dishonored a tady je jenom nějaký informace. Takže, tady máme Fallout jedničku. Což je úplně první díl ze série, je to takhle krásně zabalený. Fakt po luxus. PC DVD, no, máme tady Fallout jedničku. Ta hra, tohle celá edice stojí 62 euro, myslím, takže v přepočtu 1800, 1700 asi. Tady máme Fallout 2 s jiným obrázkem. A teď se dostáváme Fallout Tactics, to už nebudu vyndávat CDčko. Fallout Tactics, tam bude. Což je vlastně takovej úplně odbočený díl, tady je Fallout 3, což je nejvíc hra. Fallout 3 je nejvíc a tady je New Vegas Ultimate Edition, na který se těším, že ten si chci nainstalovat. Protože mi chybí DLCčka na Ultimate Edition. Tady se podíváme, jak vypadá CDčko. Krásný, tak. Všechno je úplně nádherný. Krásný Ultimate Edition DVDčko. A pak je tady místo pro Fallout 4, který samozřejmě ještě nevyšlo, takže CDčko tady není. Kam kdyby tady bylo, to bych se pochcel. Please stand by. 10. listopadu vychází Fallout 4, což je zítra. Takže zítra to rozjedu ve velkým a budu pařit úplně všechny díly. Budu hrát prostě Fallout 4 úplně neskutečně, takže těšte se prostě na neskutečný gameplay. Já si to dám zpátky do té bomby a hezky si ji vystavím, protože prostě tohle se vystavuje. Fallout bombu tady budu mít, takže já doufám, že se vám unboxing téhle věci líbil, protože je boží, úplně neskutečně luxusní věc. A už jenom tenhle obrázek samotný sám o sobě je prostě top.
A zítra vychází Fallout 4, mám to dohodnutý, takže měl jsem ji dostat teda včera, o dva dny dřív, ale nevyšlo to, protože jim nedošla na sklad pro gaming shopu. A pokud mám ji předobjednanou ještě zítra v Plzni, a jestli ji zítra budu mít na prodejně, tak si pro ní hned jdu. A jestli ne, tak ji prostě, jak přejdu domů, kupuju digitálně přes PS4, protože já to prostě chci mít ten první den. Bude mi srát, že nebudu mít krabičku, ale prostě ten první den chci Fallout 4. Takže buď to koupím digitálně, anebo prostě snad zítra budu mít v Plzni tu krabičku. Když ne, tak jedu domů a koupím digitálně. Takže já doufám, že se vám ten unboxing líbil. Takovej konečně po dlouhé době nějaký unboxing na strašně zajímavou věc, která je prostě herní tématika, je to Fallout Anthology. Takže já se asi s vámi loučím pro tohle video. Nevím, jak to tam bylo, takhle asi, že? A mám to. A stejně to můžu zmačknout, takže já se s vámi loučím tohle videa. A čau!